A zdar zdi, já vás vítám u nového let's play ze hry Euro Truck Simulator 2 a nikdo určitě netušil, že budu pokračovat v této hře. Samozřejmě jsem se rozmýšlel, jestli budu nebo ne, psali jste mi komentáře, ať pokračuju teda. Někteří samozřejmě psali, že ne, že už ať to ukončím, ale těch byla menšina. No a dneska jsem tak šel kolem skříně, otevřu to a tam volant, říkám, tož Mara už tam 2 roky ležela, tak říkám, co ho takhle nevyužít. Tak jsem ho vzal a spustil jsem Euro Truck Simulator a teďka aktualizace a kde si všechno letělo. A samozřejmě už jsem měl i cesta na východ DLCčko, mám to i tady, takže vám to všechno musím ukázat. No a první novinkou, kterou vám dneska ukážu, je ovládání kamery. Zrovna už to mám spuštěné, spuští se to normálně v menu a je to vlastně taková to věcička, kterou si můžete krásně nafotit svůj truck, třeba budete někde na nádherné krajině, nebo jak já v garáži, moc pěkné ne, ale dobře, dejme tomu, a můžete si ho nafotit z jakého úhlu chcete, třeba takto ze spodu a vypadá to úplně hrubě. Samozřejmě vidíte tu lebku, to vám hnedka řeknu, co to je zase za další novinku, která tam přibyla a opravdu se mně to líbí, takže ukážeme si dále, co s tímto jde provádět. Dále hloubka ostrosti taky můžete, když se podívám na trak a tam dozadu, tak vidíte, že to můžu zaostřit, anebo naopak rozostřit, když chcete prostě zaostřit pouze na trak, nebo i to, co je za ním, tak se musíte s tady tímto pohrát. Další novinkou, co tady se v tomto ovládání kamery nachází, je zorné pole, to znamená, že uvidíte více do stran, když se s tímto pohráte, a když ne, tak zase ne, samozřejmě můžete si to nějakým způsobem posunout. Tady VASD se to pohyby X, C, normální natočení a normálně R-kem výchozí, takže já jsem to měl výchozí zde a nahoru ještě Q-čko a dolů E-čko. Dále můžete vyvážení barev normálně zežlutit si to, jak budete chtít podle svých představ. Intenzita rozmazání, to je jak zase se podíváme dozadu, tak můžeme si zvolit intenzitu, teďka je to pěkně zaostřené, teďka z části rozmazané a teďka úplně, no, jo, dá se říct, jo, dejme tomu. No, my už se dostaneme do hlavního menu, takže normálně ukončíme escapem nebo křížkem. Tak. Teď určitě všechny překvapí, že to menu je někde nějak upravené. Samozřejmě ikonky jsou trošku graficky zlepšené, vzhled je lepší a trošku ta přehlednost se zlepšila. Takže tady máme, jak už jsem říkal, osobní status, můj tahač, status společnosti, to tu všechno zůstalo. Jo a jinak se nedívejte na tyto peníze, protože profil jsem stáhnul z oficiálních stránek, protože už se mě nechtělo začínat znovu. Uzná si po druhé, co jsem natáčel, jsme začínali znovu, co byly ty první díly. A to je takové o ničem, prostě musíte si koupit svůj track a je to takové složitější, dá se říct, než si koupíte garáže, než budete mít vlastní impérium, tak to trvá docela dlouho a než si ještě to vylepší, než si vylepšíte tahač, tak to trvá ještě díl, protože potřebujete na to určitou úroveň. Já mám teď 35 a nějaké ty vylepšení už jdou od 15. levelu, takže to je celkem maso. Tady jsme si ještě ukazovali fotostudio a zde ještě přibylo World of Trucks, do které se můžete přihlásit a můžete tam sdílet právě, že ty svoje fotky umožňuje nahrání vytvořených snímků obrazovky na portál World of Trucks. A tam se můžete podívat, kteří další hráči něco nahráli, třeba vaši kamarádi, můžete si tam hodit svoje vlastní fotky a pak porovnávat, co je lepší. Samozřejmě my už dneska budeme pokračovat v jízdě, takže dáme jeď. Tak, uzneme naší garáži. Vidíte, že je opravdu velká, takže se do ní vleze hodně traků a můžeme si najmout více řidičů. Dokonce tam venku vzadu máme ještě čerpací stanici, tu si za chvilku ukážeme. A ještě se vrátím těm aktualizacím nebo různým updateům. Přibyly různé opravy, které zlepšují kvalitu hraní, co se týče třeba fyziky, že ten volant, jo, ještě řeknu, že hraju na volantu Logitech Driving Force, budete ho mít v popisku videa, jestli se chcete na něho podívat, protože snad pod každým videem se mě některý člověk ptá, na kterém volantu to hraju. Někdo mi doporučil, že to můžu hrát i na myši, to jsem zkoušel a dopadl jsem tak, že jsem někde skončil v příkopu a nazdar, odtahovka ani nepomohla. Takže super.
Jenom mě mrzí, že tady tento volant jako má pedály, ale bohužel nemá spojku, takže já musím řadit bez spojky. Je to řadím sekvenčním řazením, takže to znamená, že ta spojka automatická, jako mě to nevadí, o starost změnit, že ano. Možná teďka ho vidíte, možná jsem ho natočil, takže nevím. Tak, dost do volantu a pojďme se podívat, co je tady nového, nebo co tu respektive přibylo. Nebudeme dělat nejdelší nějaké zakázky, jak to bylo minule do Anglie, kdy jsme tam jeli snad 4 party a ještě jsem to nestihl z toho důvodu, že jsem měl nějaké technické potíže a ještě před nahráváním jsem čekal na to, než si to upravím. Měl jsem tam problémy velké s mikrofonem a byla to prostě hrůza, takže uděláme to prostě na jeden díl, bude to prostříhané nějakým způsobem a ty zakázky budou krátké. Takže to si myslím, že je rozumný nápad. Jinak ty peníze, nevím, jestli jsou teda načítované nebo ne, ale podle mě jo. Říkám, stel jsem ten profil z eurotracksimulator.com nebo CZ, teďka nevím, co to bylo, když tak bude to v popisku videa, můžete se tam podívat, doufám, že si vzpomenu, že to tam dám. Takže nic, nastartujeme to. Tak, teďka ještě počkáme, než čerpadlo dodá benzín do motoru. Benzín, naftu. Jedeme na naftu, sorry. Takže, nastartujeme. Tak, dobrý, dobrý. Mě už se třepe normálně volant, jak to teďka, tak když teďka přidám, tak se mě třepe víc. Já nevím, jak to půjde slyšet ten volant, protože asi jde slyšet, ale budu se snažit tím volantem točit pomalinku a opatrně. Tak, zařadíme jedničku, odbrzdíme a pomalinku se rozjedeme. Samozřejmě já už jsem trošku trénoval, ale ne opravdu moc, já jsem opravdu noob, takže jo, jo, jo. Pardon, ještě jsem se chtěl vyspat, takže opět zpátečka. Šup, zabrzdit. Tak, vypnou motor a OK, musíme ještě trošku popojet, super. Aha, zatáhnout brzdu, dobrý, já si myslím, že dobrý. Vypnout, zatáhnout ruční brzdu, nazdar a můžeme spinkat. Takže se vyspinkáme, já si myslím, ne, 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 večer nechcuje, takže my dáme ještě jednou enter, vyspíme se pěkně do rána, já doufám, no ty 4 hodiny, ještě je sice tma, ale dobrý, to nějakým způsobem přežijeme 2 hodinky a bude světlo. Takže dobrý, můžeme nastartovat. Tak, výborně, otáhneme ruční brzdu. Co dál, co dál? Světla, světla, světla. Tak. Tak, super, tady doleva mám dálku, je to mám nastavené tady na takovém kolečku červeném, to jste možná viděli. Tak, zařadíme jedničku a můžeme vyjet konečně z garáže. Já sakra, ten vrčí, ten volán, no tož to bude úžasné. Tak, pojďme, pojďme. Tak, Vítku, a tady už vám ukážu tu moji čerpací stanici, která je zrovna tady vpravo, opatrně, opatrně, a zabrzdit. Tak, vypneme teda motor a můžeme podržením Enteru dočerpat benzín. Tam vpravo vidíte, že už se nám pomalinku doplňuje, což je samozřejmě pozitivní zpráva. Super, nádrž je plná, doufám, že to nepřečerpala, ať nám to nechče za jízdy. Já si myslím, že je šikovný chlapec, takže pojďme, nastartujeme opět. A tak, super, můžeme už někam vyrazit. Tak, co nám to přišlo, nebo jo, jo, to jak jsme z placení benzínu, jak jsme teďka odjeli. Benzín stal 30 korun, se mně zdá, že tam bylo napsané. Ale my se teďka podíváme teda na tu zakázku. Tak, nabídka nákladů. A samozřejmě jsme v Brně, takže my se můžeme okamžitě podívat, co jaká zakázka je v Brně. Dáme si tady podle scéna zdále, za tady nejde nějak počátek vypršení délka trasy. Tady délka trasy od nejmenší. Teďka jsem to udělal. Ha, jak jsem to udělal Brno? To je, pondělí, pátek, kolik je to kilometrů? Je napsané, kolik je to kilometrů, to není možné. Trasa, když dáme tady, tak tato je 119 tisíc. Jo, tato bude menší, takže my to máme od největších do nejmenších, jasně. No, ta šipka, jasně. Takže už tomu rozumím. Takže tato je nejmenší a je do Bratislavy. Mně se zdá, že na Slovensku bychom se mohli teda podívat, tak my to teda přijmeme nastavit jako cíl GPS. Tak, a kde to mám? Jo, to bude tady toto. Vjezd je tam vpravo, takže dobrý. A pojďme se doleva, jestli něco nejde, super, ještě ráno, takže menší provoz bude jeden. Pojďme na to, 50 povolená, takže nesmíme překročit. Tak, super, tady bychom to měli blinker. Já jsem tam nevyhodil blinker, že? Já jsem... Super. Tak, enter, můžeme přijmout nabídku. Jo, tady je ten jediný, co máme doručit tam do Bratislavy. Takže pojďme, vezmeme to. Tak, trošku podřadíme.
No a jako správný tracker by jsem tam měl najet nějakým tím způsobem bez jinčí kamery, takže z kamery prvního pohledu tady z volantu. Takže já se o to nějakým způsobem pokusím. Opatrně, opatrně. Stop, jo. Tak tečko zařadíme a pojďme, můžeme vyrazit na naši úžasnou cestu plnou failů mých a budeme se tady dole, jestli něco nejde, blinkr, jedem, pojďme, sprdíme na to, žádné předpisy, nikdo tu není policajti, taky nejezdí. Tak, blinkr už odhodit, tak zelená, rovnou nám to vyšlo, takže my můžeme opět vyhodit blinkr a zatočit tady doprava. Opatrně, já už máme za sebou návěs, já jsem to zkoušel bez návěsu, takže budu muset s tím počítat, že za mnou něco je. Tak, tady je opět červená, takže musíme si trošku přibrzdit motorovou brzdou. A ty už je, mě se nechce brzdit, mě se nechce brzdit, dobrý, ten už odjel, ta ani nás nebude blokovat při cestě. Je to 80, takže dejme si pozor. Tak, dobrý. Vypnul blinkr a už jedeme. Já zapomínám řadit, to je vždycky to moje. Já bych si to měl trošku zesílit, abych slyšel ten řev motoru. Tak, dozadu podívám se dozpět na zrcátka, nic nejedeme. Přejedeme si na druhou čáru. Tak a teďka už můžeme v pohodě jet, bacha, tady bude trošku ostřejší zatáčka. S tím trakem to je trošku horší, ale já si myslím, že v pohodě. Takže pojďme, dáme tam už 11 a to by mohlo jet krásně. Já to teda když tak budu prostřihávat, kdyby to bylo nějaké nudnější, protože to je to hře furt o něčem kecat, třeba jedu dopředu, jedu dozadu, bacha, přede mnou auto, to je takové blbé, takže kdyby něco, tak bude tam takový menší střih, OK? Já si myslím, že jo, je to rozumné a už jdeme celkem, ty jo, 96, to je v pohodě. To je v pohodě, sice povolená tady je, nevšiml jsem si, ale určitě menší než teďka jedu. Já mám opravdu pedál na podlaze, ať jsme tam co nejrychleji zastihneme toho nejvíc. Takže povalíme celkem. Já jsem to mohl vzít tam levou stranou, to je vlastně po dálnici, když bychom se podívali. A kdybyste chtěli další video z této hry, tak bychom se když tak podívali trošku víc na ten východ do té Bratislavy, tam je to Popolsko, ještě Košice jsou tam přidané, se mně zdá, takže tam bychom se když tak mohli mrknout. Takže valíme, valíme. Tak, ještě nám zbývá 73 km, tady je trošku ostřejší zatáčka, takže dáme tady motorovou brzdu a trošku si přibrzdíme, v tu vodu jsem malom vyjel z pruhu, ale dobrý, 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 ještě valíme, ještě valíme. Zařadit. Zatím žádné poškození, doufám, nepředjíždí nás někdo, jo, to nám furt tak svítí pěkně světla, no to je nádhera. Já když tak ty světla potom vypnu z jediného a prostého důvodu, já vím, že se svítit má, ale no, vidíte, teďka byl menší lag, ono to se mně zdá, nebo ne, se mně zdá, určitě to žere nějaké FPS, a dokonce vím kolik, je to celkem 11 FPS, takže by jsem to měl trošku omezit, abyste měli tu hru takovou plynulejší. Já si myslím, že teďka je to úplně super. Tak, už nám vysvětlo sluníčko a bacha, tady 50, přede mnou tady s nákladem zabrzdil, já jsem do něho vletěl do trouby. A tady budeme už odbočovat doleva opatrně. Musíme dát přednost jízdě tam tomu, co jede tam, přesně tak. Co mě pouští, pouští mě, já teďka nevím, ale asi mě, ne, nepouští mě, protože vždycky se mě dařilo, že mě tak všichni pouštěli, pouští mě, OK, tak já jedu, díky, díky, kámo. Jsi hodnej. Tak, valíme dál. Můžete už vidět krásnou krajinu a tamto sluníčko a když se podíváme doleva, tak tady je jakási obrovská koule naplněná, nevím čím, ale je mně to jedno. Raději. Tak zařadíme si a pojedeme dále. Já se podívám, kolik nám, jo, zbývá nám 28 km a pojedeme tam 26 minut, samozřejmě herního času. Nebojte se, že by tady videjko bylo ještě o 30 minut delší skoro. A už se nám něco dočítá, protože jsem měl menší lag. Jo, jo, to bude tady toto. Už tam asi dojíždíme, takže když se to začne tak trošku polagovávat, tak to znamená, že se načítají větší objekty, což znamená, že už konečně tady Bratislava podle všeho. Tady už projedeme. Jo, tady už projíždíme tou starou bránou Československou. A jsme ve Slovenské republice. Samozřejmě dneska už je to zrušené tady toto.
tady tyto výjezdy do všeckého možného, což si myslím, že je super. Vždycky jsme jeli na Slovensko, tak ukažte pasy. No, teďka už to nemusíte, teďka je to pohodička. Tak, já už to tam z dálky vidím, Bratislava, už se nám to tam bleskne. Tak opatrně tady do zatáčky, protože já jsem takový šikula, že bych mohl vyjet a ještě do něčeho letět. Motorovou brzdu používat musím, trošku podřadím. Tak, jaká je to povolená rychlost? 50, cože? 50 km v hodině, tož to je 30. Chcete, abych tam jel, nebo ne? No je, to zase tady bude. Bacha. Jedu, jedu, kluci. Tak, pojďme. Nepojďme, pojďme pomalinku. A je, no, tak toto vždycky mývám rád. Víte, co to je? Toto je křižovatka. Co bývají křižovatky? Na hovno v této hře. Protože někdy tady čeká mají 20 minut neherního času, reálného času, než popojede jeden pitomý trak, že ano? Je pode mnou ještě nějaký mrňousek, takže abych ho nepřijel, já tam špatně ani ho vidím, to má golfíka, nebo co to má. Opatrně. No, vidím to, že to opět dneska nestihnu, což je opravdu úžasná zprávička. Dobře, už se to trošku pohnulo, což je samozřejmě lepší. Já se tam dívám doleva, doprava, tam furt jezdí auta. Tady tento tracker, ten tam bude zavázet, to bude s ním na prd. Ruční brzdu nebudu zatahovat, na co, všech v pohodě, všechno v pohodě. Jedu. No, no, pojďme, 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 jeď, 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 dobrý, dobrý, dobrý. Už se to trošku pohnulo a pojedeš, pojedeš, ne, zase to bylo tam super. Uvidíte, já to takovým způsobem střihnu, že všichni budou jenom čumět. Vlevo aut, vpravo aut, pozor, přede mnou taky auto. Tak super, ten už pro není možné, díky bohu. Tak, ještě počkám na toto, super, ten už taky jede doprava, já sprdím na to, jeden, pojďme, pojďme. No, vidíte, jak to šlo rychle, no což co. Opět povolená rychlost, 50 km, no tož to je ještě dobré, já jsem myslel, že tam 30, ale dobrý, dobrý, pojďme, pojďme. Cože, tři... OK, nevšiml jsem si toho, to je podělané blbé kamery. Tak, tady už nám to hlásí, že bude vzadu semafor. A je tam červená, takže nemusíme ani nějak poslouchat, se jen bych musel brzdit, takže radši pojedeme pomalinku a nemusíme ani vyřazovat, doufám. No, dělej, zelená, zelená, ne, já budu fakt muset zabrzdit, to není možné, takového potřebení brzd. Ne, on jede, no super, vidíte, nemuseli jsme ani vyřadit. Ježíši Kriste. Dobře, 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 museli jsme zabrzdit. OK, teďka znovu musíme zabrzdit. Až teďka se můžeme rozjet, díky bohu. Tak, kdo má přednost? Já mám přednost, co kecáš. Dobrý, jsme tam. Super, takže tady už poslední cílová rovinka, doprava, doleva a už jsme tam. No super, pěkně na červenou, toto miluju a já. Normální realitě, když dojedete pěkně na červenou, musíte zastavit a čekat, než všichni kolem vás tady projedou, že ano. Takže loupneme tam trojku a počkáme si ruční brzdu na co, ještě vyhodíme blinker, můžeme, OK, super. Jste spokojeni, doufám. A, pojedem, pojedem, jedem, jedem, oranžová, už to tam sypu. Tak, bacha, za náma je návěs, takže ať ho neškrknem, super. A musím si dávat i na tam ty auta, co jsou vedle nás. Objevil si prodejce táčů majesty. No, super, díky moc za upozornění. Tak, tady už to bude doleva, takže asi podřadím, trošku přibrzdím a... Tvědně ten volant se úplně klop. Já jsem ho nezjistil, když vypnete úplně řízení nebo motor, tak se vám vypne ten posilovač a teď... A já strašně... Já nemůžu prostě točit tím volantem tak, jak jsem předtím točil, jak to šlo úplně lehunko. Je úplně, úplně luxusní. Tak, už si nastartujeme, no už se mi, už to je lepší, už to je lepší. Tak. A pěkně si tady najedu, abych to tam mohl krásně zaparkovat. Tak. Naštěstí se nikde nenaboural, což si myslím, že je pozitivní, ale vy mě samozřejmě do komentářů můžete napsat, jaké chyby jsem udělal. Já vím, že jsem tam někde nevyhodil blinker, že jsem měl rozsvícené světla. Jasně, dobrý s těma světla, to jsem vám říkal, že prostě to žere FPSK, chci, aby jsem z té hry měl větší požitek, jak graficky, tak i s tou plynulostí. Tak, dobrý, najíždíme trošku
Tak to doleva. Jo, super, jsme tam teďko. Wow, vynikající, potřebný čas 1 hodina 54 minut a to jsem se vzal do 20 minut, takže super. Elita, úroveň 3, přes 36, kolik jsme dostali, 120 tisíc, super, můžeme pokračovat, ale já už bych to dneska ukončil a tady už máme všechno vylepšené, což si myslím, že luxusní, ale taky mě to trošku štve. Mohli jsme si něco vylepšit, nevadí. Já si myslím, že už by to mohlo pro dnešek stačit, takže já se asi odklidím tady do nejbližšího motelu a tam když tak si schrupnu a příště bychom mohli v něčem pokračovat, kdybyste chtěli. Kdyby vás to bavilo, teda uvidíme podle počtu lajků a samozřejmě vaše pozitivní nebo naopak nepozitivní komentáře. Uvidíme, podle toho se zařídím. Tak, tady je křižovatka. Blinker doleva, pojďme se doleva doprava, nic nejde, dobrý, můžeme jet. Teďka bát z boku, to by jsem fakt dostal na bednu. Dobrý, pomalinku, pomalinku, pomalinku. A musím zastavit trošku kousek za ním, ale víte co, radši budu brzdit trošku dál, než potom ho potlačit tam na křižovatku. Tak, tam už vidíme hotel. Tak, jedem, jedem, jedem. Teďka se to zase chová ten trak úplně jinak, jak nemám ten návěs, to je úplně luxusní. Dole vás stříhneme to tam, já vím, že tam jede týpek, mě zmluvá přednost, ale co já jsou rychlejší, takže pojďme opatrně, tady, jo, kurňa, teďka mi to malo vyrazilo ruky. Super. Tak, pěkně to tu nějakým způsobem pichneme. Zpátečka a opatrně, opatrně, opatrně. Jo, to by šlo. Stop. Ruční brzda, vypnout všechno, kontrolky, vypnuto. Podíváme se, jak jsme zaparkovali. Já si myslím, že dobrý. Toto by šlo, pohoda. Takže OK, pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru, pokud u nás máte odběr, tak stisněte tlačítko pro odběr. A pokud byste chtěli další videa, tak samozřejmě napište, mrkněte na naši webovou stránku, zahrajte si a já se budu těšit, když tak příště, takže se mějte a zdarec.